natočili podobnou pohádku, že teda použili ten samej... Krásné Vánoce všem přeji. Paní kněžna Žemlově pozvání přijala. Zajisté veličenstvo, posel přijel právě před chvílí. A jak je to s kněžnou z Rožmberka? Ráčí najisto přijet s oběma troškami, se slečnou Lízou i se slečnou Lu. Ten mladší je přece není 30. Vypadá ještě další než ty a velice milánce. Na rozdíl od sebe. A co ta vdova po baronu z Krásné Hůrky? Vaše veličenstvo, paní baronku z Koutů, slíbila, že najisto přijede se všemi 3 cenami. Já myslel, že to má být ples. A ono to vypadá spíš na štvanici. Princi, vaše prostrožitost není na místě. Omlouvám se za upřímnost, ale byl jsem s ní vychován. S ním odejít. Nejdřív si poslechneš, co říci. Omlouvám se veličenstvo, ale netušil jsem, že se rodinná rada tolik protáhne. Ostatně pan preceptor a moji společníci čekají už nejméně půl hodiny. Smím je propustit? A co máte tak důležitého na práci? Studium dějepravy, pak jsme chtěli probírat rodokmen vašeho veličenstva. Načež mě chtěli potrápit hodinou vybraného chování a duchamilné konverzace. A studium dějepravy. On velce. A nechceš si ze mě střílet? Stříle z tebe. Jak bych mohl? Aha, tady jsi. Já vám ukážu. A ty koně, pryč! Tak nečti samostříly. Pěkné studium. Modeš by se hrnul do ženění, když může celé dny bláznit po lese na